už několik let cvičím svého pejska, kterého jsem si vzal v útulku v Hradci Králové. A dneska vám ukážu, jaký základní povely jsem ho za těch 6 let, co jsme spolu, naučil. Tak, Baruško, teď se ukáž. K noze. Moc si do toho nechce, tak dáme to třeba takhle. Tak, k noze, tak, počkej, tak, k noze, tak, sedni, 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 sedni. Ne, ona není hluchá, ona je jenom vyčuraná, protože ona opravdu slyší. Piškutek, Maru, piškutek, to ona slyší, ona si prostě nesedne, už jenom z principu. Ale teď vám ukážu, jak to jde rychle, jo? Sedni, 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 wow. Jaj, ty jsi pěkně vyčurána, jaj, aby tě natálo, ty minžo černá, aby tě pitbull zbouchnul. Nesposloucháš mě vůbec. Reklamace.